Bratři a sestry, přátelé, každý člověk má nějaké očekávání. Očekávání jsou naše emoce, mohou být pociťovány jako negativní, pozitivní nebo falešné. Falešná očekávání nám přinášejí zklamání. Negativní očekávání jsou naše starosti. Pozitivní očekávání je naše naděje. Mít naději znamená mít budoucnost, která je dobrá, když přinese zkoušky. Žalmista vyznává v Žalmu 38, 16. Neboť na tebe jen, Hospodine, očekávám, panovníku Bože můj. Podstatou víry a naděje Boha, Ježíše Krista, je očekávání, trpělivost a naděje. Jestliže chceme poznat Boží moc ve svém životě, musíme k tomu dát Pánu Bohu příležitost a očekávat na jeho pomoc a na jeho vedení v životě. Jak a kdy žalmista očekával na Boha? Odpovídá nám na tom Žalm 119, 147. verš. Dřív než začne svítat, na pomoc tě volám, na tvé slovo očekávám. Kdo věří, dívá se dopředu, má cíl a s vírou trpělivě očekává mocné skutky Boží. Díky tomuto očekávání na jeho vůli se naučíme Bohu pevně důvěřovat a spoléhat se na jeho řešení. Očekávejme poslušně na příhodný čas. Trpělivě s prosbou, Pane Ježíši, ať se stane tvá vůle v mém životě. Šťastným člověkem se stává, kdo víru má, tomu Ježíš spásu dává, už nezoufá. Ježíš je Pán, nepřekonán, nejlepší je Pána mít, prosté víře za ním na něj ve všem očekávej, on tě přece v péči má. Věřit pevně nepřestávej, v těžké chvíli sílu dá. Svou vírou smíš jít k Bohu blíž. Očekávej, on tě zná, ať je šťastná duše tvá. Mládí krásu sílu mívá, zmizí jak sníh. Zanedlouho stáří bývá a končí smích. Jaký jsi byl a jak jsi žil, nejlepší je Pána mít, v živé naději dál na něj ve všem očekávej, on tě přece v péči má. Věřit pevně nepřestávej, v těžké chvíli sílu dá. Svou vírou smíš jít k Bohu blíž. Očekávej, on tě zná, ať je šťastná duše tvá. Lidská zloba žal přináší, od ní jen dál. Jeho láska výš povznáší, tu jsem si přál. Jen Pána chvál, že lásku dal. Nejlepší je Pána mít, jeho láskou nesen být. Na něj ve všem očekávej, on tě přece v péči má. Věřit pevně nepřestávej, v těžké chvíli sílu dá.
těžké chvíli sílu dá. Svou vírou smíš jít k Bohu blíž. Očekávej, on tě zná, ať je šťastná duše tvá. Připomínejme si často Boží věrnost a všemohoucnost i osobní zkušenosti s Pánem Bohem, které jsme prožili v minulosti. A svou naději vložme na Boha. Očekávejme s nadějí a trpělivě druhý příchod Pána Ježíše Krista, který zaslíbil, že přijde pro své věrné. V Biblii máme ujištění Izajáš 40:31. Ale ti, kteří očekávají na Hospodina, nabývají nové síly. A v Žalmu 43. 5. verši čteme. Spolehni se na Boha, ještě mu budu děkovat. On je můj Bůh, on je má záchrana.